Přivedli jsme na bezplatní hostování hráče z týmu Tottenham Hotspur, který má aktuálně hodnotu kolem 30 milionů euro. Je tu ale malý problém. Den předtím jsme jim ho za 2,8 milionů euro prodali. Ahoj, vítejte u páté epizody série Pícha Osla z norský Volerengy. Víte, co je nejhorší? Že ten fér byl jako odhodlaný tady nějakou dobu ještě zůstat. A on přišel s tím, že tady pan Alexandr Amerschelsen přišel s tím, že je u něj zájem teda, a že by rád se posunul do lepší ligy, konkrétně do Tottenhamu. Já jsem mu řekl, hele kámo, prostě uh, chápu to, ale byl bych rád, kdyby nám tady pomohl jako ten klub posunout ještě jako na vyšší level a pak samozřejmě chápu, že prostě půjdeš. Pomoh nám s postupem a tak dále. A on že, ok, jako není problém, v pohodě. A pak přišly nějaký nabídky od nich, a já to prostě šponoval na nějakých 10 mega euro, aby když už to teda jako musí přijít, tak aby to bylo z nějakou jako úplnou raketu. No, oni teda jako že ne, nabízeli mi nějaký 1,6 a tak podobně, a já vůbec to zapomeň, kámo, zamítal jsem to. No a bohužel se do toho vložilo naše vedení, kdy to tenem přišel s nabídkou 2,8 milionů euro. A oni, že jo, yes, berem. super, skvělá nabídka, jdem do toho a já no, mohli byste si to ještě rozmyslet jako tohle je hráč, který je fakt klenot a myslím, že ho můžeme prodat jako v budoucnosti ještě za víc, ne, no, ser si ne. no, tak jsem si naseral, no, vyjednal jsem aspoň uh, to zpětné hostování, takže uh, hostuje tady do konce sezóny a myslím si, že nevidím prostě, jak by v nejbližších dvou, třech sezónách se prosadilo toho háčka, to tenemu, tak je dost možný, že ho sem budeme tahat na bezplatný hostování sezonu co sezónu uvidíme. Každopád je minimálně do konce je pořád náš, nebo náš, není náš, ale je tady na hostování a neplatíme mu nic. No, takže to je smutný osud uh, jedno z, jednoho z našich, nebo smutný osud, pro něj je to super osud samozřejmě, zahraje si třeba, když pán Bůh dá, tak se hraje Premier League, ale pro nás je to myslím si, že ta částka není, není dost taková hitparáda, jako že tým z Premier League by měl mít možnosti a měli bychom od něj chtít trošku víc než 28 milionů euro, ale neděláme s tím už nic a, takže to se stalo no a, a, a já samozřejmě přistála strašná jako raketa na, a, na přestupový rozpočet máme z přestupový rozpočet aktuálně 2 miliony ale já nechci úplně podnikat nějaký totální jako zvěrstva, takže vlastně ty hráči, který by byli na jeho úrovni herně nebo atributově, potenciálem a tak dále, tak nám ani nechtějí přijít, takže prostě jdeme cestou, která je mi blížší a která je podle mě jako, jako zajímavější a že prostě nakoupíme hráče, který by jednou třeba mohli být na jeho úrovni a, a spíš to jako budeme budovat ten tým prostě za pomocí fakt jako mladých hráčů, než aby jsme tady nakupovali, nakoupili nějakýho třicetiletýho stopera, který bude jako lepší než on sice, ale vydrží nám dva roky. Takže a, tomu jsem, proto jsem se rozhodl a, a přišly nám teda ty posily, o kterých jsem už tady mluvil, přišel nám, než se ještě pojďme na odchody, ten kádr by byl extrémně přeplněný. Přece můžeme zaregistrovat maximálně 25 hráčů, takže některý se musel jako odeslat pa. První je na ten Kronde Lange, který díky tomu, co jsem ještě nezmínil, že Boro Kreving, Christian, což je hráč, který už jednou vlastně ve své kariéře byl vidíte, 18 měsíců mimo, fakt jako strašně dlouho a myslím, že to jeho kariéru hodně poznamenalo, tak se rozhodl, že se teda zraní znova. Měl to nějakých 5 až 7 měsíců, teď ještě 4 až 6 a na konci prosím se mu končí smlouva, takže je dost možný, že v drsu Lolleringy ho už neuvidíme. Ale třeba si to rozmyslí, jako. jo? Je možný všechno, protože zraněného hráče, který má jako druhý takhle extrémně dlouhodobý zranění. Nevím, jestli o něj bude nějaký jako extra zájem, takže třeba to dopadne tak, že se dohodneme na tom, že teda tu smlouvu prodlouží. Uvidíme, uvidíme, určitě ta možnost je, ty fyzické atributy rovnou mi to řeklo, že mu hodně spadne rychlost a tak dále, jako možná za tu dobu zranění, jestli bude ještě další půl rok out, tak mu to popadá dost a jeho nos prostě bude odsud sem a, a domluvíme se, uvidíme. No, takže Krondelange de Lange, musel jsem tam v některých zápasech dost jako experimentovat, protože to je vlastně Burstrem další věc, kterou jsem ještě neřekl, Burstrem a Abdelawi a, a Thorstensen. tak out of nowhere prostě odjeli na měsíc na mistrovství Evropy 19. -tek. Takže se mi to celý úplně rozpadlo a hodně jsem to lepil na některých zápasy jsme ani neměli plnou lavičku a tak dále takže bylo to zajímavý období to co tady teď bylo no tak uh, ty výsledky některé fakt nebyly dobrý tady třeba s tím stábekem ale k tomu se dostaneme za chvilku konečně jdeme na ty přestupy nebudeme skákat od jednoho k druhýmu takže uh, Hammershell jsem teda odešel do Tottenhamu za 2,8 milionů euro nevím, jestli tady se dá nějak zpětně zjistit vlastně ty podmínky toho přestupu. To bude asi v nějakých těch klauzulích možná. Tady je. Jo, takže dostaneme další ještě milion a půl euro, když odehraje 20 zápasů za Tottenham v Lize, což nevím, nakolik je pravděpodobný v nejbližší době. A 1,5 milionu euro, když nastoupí v mezinárodním zápase, 300 tisíc euro za každý zápas, ve kterým nastoupí, 40% za další přestup, to myslím, že je jako dobrý deal, na to, že jsem do toho nemohl mluvit a nějaký jako splátky a budeme mít možná přátelák v přípravě, ale nevím, jak se sladíme, protože my hrajeme jako jaro podzim, že jo? oni hrajou podzim jaro a v zimě asi těžko si tady v prosinci pozveme to na přátelák, takže uvidíme, co z toho bude nebo nebude. Takže ten odešel, uh, Kron De Lange, který musel lepit trošku tu pravou stranu, ale prostě atributy a, a ještě na to jako prostě nemá v sedmnácti, uh, tak tady vidíte, že hrál s Arvolem, uh, co to je, ne, to byl blbost, to hrál, jsem si říkal, že s Arvolem jsme nehráli a hrál tady pár zápasů, Jako nevyhořel, uh, 68, 67, 69, ale zároveň... Znamená, do ofenzivy to prostě nebylo dobrý. Jo? Nebylo to, to, co bych potřeboval na té straně při tom rozestavení, jaký hrajem. Takže tady jsme ho poslali na hostovačku, aby jsme uvolnili jedno místo, jedno místo na registraci někoho jiného a taky jeden z našich mladých nadějných stoperů, ale prostě není to level Shelsena a nikdy nebude. Charles Solberg Solheim tak odešel taky na hostování, potřebuje hrát dospělý fotbal, odešel do druhý dánský ligy, do Roskilde. No a příchody, teda je šel na hostování, ale to už jsem vám říkal. A tady ty dva už jste viděli, Hovland normálně zůstává v Ačku a snažím se ho používat, nebo budu se ho snažit využívat. krok se nevešel prostě do toho kádru, já už tam nemám jako místo, abych někoho vyřadil a dal tam místo něj kroga, takže mu hledám nějaký hostování, už mám nějaký nabídky ze třetí švédský a tak podobně. No a poslední příchod, který vy jste ještě neviděli, je Kajus Simojoki, 18-letý finský stoper. je to trošku podpis naslepo, protože byl o něj určitý zájem, já ho ještě neměl úplně a tak jsem to zkusil prostě za Vermo, že, že ho jako probnu a uvidíme. No, jako na stopera není úplně největší, není úplně nejtěžší. Spíš je to takový herní stoper při hrávky 11 a tak dále, než že by to byl prostě nějaký Virgil van Dijk, jako nebo něco podobného. A zatím nevím, hrál jeden zápas v 67 a ještě ho hrál vlastně jako střídející hráč na defenzivní zálozené na stuperu. Takže uvidíme, co tady, tady, tady z toho kluka bude, nebo nebude. Ale má pětivzíčkový potenciál. We will see. No a co se týče teda zápasů, tak co jsme tady hráli naposled, jo, ten Olesund, tak dal, vlastně nevím, jak se to čte doteď, tak ten zápas jsme ztratili 2-1 uh, penaltou v 94. minutě. Jediný náš gól dal Christian Borgreving. Pak jsme bohužel vypadli z toho poháru se Stábekem. Uh, golem Nikolaj Nese a ten náš výkon nebyl vůbec dobrý. Uh, takže... Takže... <laughs> takže jsme vypadli. Prostě nemám k tomu víc co říct. Pak start venku trošku jsem se začínal bát, že na nás jde nějaká krize, protože tady ty dva zápasy nevypadaly dobře ani herně. Tak jsem si říkal, jestli se nebudeme propadat tou tabulkou. Naštěstí na státu jsme vyhráli 2-1 a golem Oscara obsála a El Abdilaujího z penalty. No a pak přišel ten stábek, kdy přesně před tímhle zápasem mi zmizeli jako tři hráči z kádru, že jo, Borgreving se zranil, jestli se nepletu. To nebylo ani v zápase vlastně, to bylo, a to Borgrevinko zranění přišlo na tréninku. Takže bylo to taky před tímhle zápasem, takže vlastně vypadly čtyři jako relativně důležitý hráči a, a hlavně ta pravá strana, že Borgrevink v tu chvíli byl čerstvě zraněný, Bjurström byl na Euro 19, no a hm, co teď, že jo. Teď jsem dal toho Corona de Langeho, trošku jsem předělal to rozestavení, ale a, pak mě napadla jiná varianta naštěstí, a kterou jsem to zalepil že tam dám Simena Hagbeho který zvládá hrát trošku i na pravý straně takže nastoupil levý obránce Obsal na levý obraně pravý obrán, nebo levej obránce Hagbe na pravý obraně no a nějak jsme to už moulili a tady se zase začalo dařit Sadik Fase Elmi si přisal dva góly na Brine zase Elmi a Obsal a pak doma s Mosem dva góly Elsebí a teď naposledy na Kongsfingeru Remíza jedna jedna zase Elsebí Dneska nás čeká odplata. Uh, myslím, že bylor že mi psal do komentářů, když jsme prohráli to první derby s Linem, že uh, mám zákaz stopu do Osla od té doby, dokud to nenapravím, tak uh, doufám, že dneska je ten den, kdy to napravíme. Uh, aktuálně to teda v tabulce vypadá takhle. A trošku se nám to rozšířilo, ta špička o Osane takže Olesun 45 první, Lin 44 druhý, My 3 43, Osane čtvrtý 41 a pak už trošku teda dírka, ale jako samozřejmě na ty playoff pozice to už předpokládám, že 12 bodů už nestratíme, takže minimálně playoff si zahrajeme, ale nás jako extrémním způsobem zajímají ty první dvě pozice bude důležitý, takže snad se nám povede se tam nějak na a snad k tomu uděláme první krok dneska právě proti Linu. Nevím, jestli už jsem vybral se stavu. Jo, vybral. Bohužel Shelsen už toho má dost a potřebuje odpočinek, jo, protože Shelsen a Kilosen fakt hráli snad každý zápas, co jsme hráli tady v té sezóně, jo, jeden má 23 zápasů odehraných a šel jsem, sice se tváří jako dva, ale ono jsem to začal počítat znova, takže když připočítáme ten pohár, tak jsme na nějakých plus 3 takže taky 23 zápasech. Takže nej, nej, jsou extrémně vytížený a musím teda, šel se na už fakt toho má jako v plný zuby, takže to musím už nechat, nechat na lavičce. No a oči je hozený rovnou takhle do vařící vody, tak se to možná neříká, ale je hozený do vařící vody a bude prostě muset plavat. Uh, odehrá nějakých 20 minut na defenzivní záloze minule, když střílal Koka. No a teď prostě zahraje si v základu derby, no. Není na výběr, protože Shelsen toho má dost a Derstát je po Taky není v uh, kondičně na tom v pořádku. A vlastně i na ho jsme vyřadili z té nominace a snažíme se ho někam udat na hostovačku. Takže to je aktuální situace. Uh, sestava teda v brance Sienk, uh, obrana stopeři Simajoki, uh, Kiel Olsen a Dauto na, na Kraji Hagbe a Bjurström. Uh, možná přemýšlíme si tam nedat obsála, který vypadá hodně dobře v poslední době ale asi vlastně nebudeme důvěřovat Hakbemu, ten má dobrou sezónu. Na defensivní záloze Koko, který začíná trošku hrát a začíná ta jeho prezenc na hřišti vypadat tak nějak, jak by si představoval. Před ním Torstensen a Riesnes, alebo Torvalcen na hrotu Elsebí. No a pojďme si to vzít zpátky. Bjurström taky nemá za sebe alternativu, takže prostě nastoupí i docela unavený. Kill osen bude střídat určitě v průběhu zápasu. No, je to shit show. Jako těch zápasů je fakt dost a já to mám rád, ale ta únava těch hráčů je velká. Tak, jdeme na Lin. Kdo by to byl řek, že nás budou takhle prohánět? vlastně linie jako nováček, že jo, v té druhé lize. Takže takhle nahoře moc nemají teoreticky co dělat, ale ale jsou tam. A se zraněním Borgrevinka samozřejmě uh, Burstrem napravo dostá, bude dostal obrovský prostor. Taky prostě já když vždycky rozkliknu nějakého hráče, úplně fascinuje, jak jsou mladý a jak už jsou jako rozvinutý. Uh, myslím si, že my jsme i potom, jako, až budou chodit jako noví hráči, takže ty akademie bychom měli prostě využívat. A ne na, na sílu tahat prostě nějaký hre, hráči úplně outside of everything. Kill Olsen, škoda. Třeba Burstremovi je prostě 18 a ty atributy jsou taky jako hustý. Schneider, Isegrán. Udlem Pedersen, Důvňák, LV nevím, jestli Gregor Brimberg, jestli furt hraje za lin, nebo jestli už se přesunul někam jinam. Dobře, Rysnes, LCB, Koko, Torstensen, Torvalcen, už by se mohl trošku gólově rozjet. But not this time. Gergel. Bürstrem. Elseby. Kilo 8, to bylo trošku divoký. Myslím si, že ta přihrávka na stopera v tu chvíli byla hodně riskantní, ale Kilo jsem zvládnul aspoň teda ten balon odkopnout, když už nic jinýho. Zase přihrávka Nikam, kterou výborně vystihuje burstrem. Já mu za chvilku uchážu, jak vypadá. Rysnes. Zajímavá střela, asi v pořádku. Možná trošku mohl ještě třeba dva kroky udělat, ale, ale budíš, nebudeme mu to mít za zlý. Hakbe. Simojoky, že by Nevím, jestli to byla střela, jestli si chtěl poprvé vystřelit. V dresu volerinky. Kill-Olsen. Dauto. Torvalcen. Dauto. Kill-Olsen. Zajímavě rozehrál Rysnes. Volná pravá strana pro Bjurstréma. Ten umí tam někoho najít, našel Rysnese. Ten zakončil jenom do brankáře, ale náš herní projev vypadá výrazně líp než v tom prvním derby na jaře. Já už vám si ukázat toho Maxe. Jo, to jako na 18 let prostě, myslím si, že, že ty atributy jsou dobrý a, a jdou nahoru, zlepšuje se, takže budou ještě lepší. A to samý třeba ne? jako to je, jako Není to samozřejmě jako žádný hráč pro Premier League nebo něco podobného, ale na tuhle úroveň už je to hodně slušný hráč v 18 letech. Takže já se budu modlit, že nebudou chodit další Tottenhamy a nebudou mi ty hráče krást a že na nich budeme moc stavět v dalších sezónách. Torstensen. Bjurström. Jak hráč teda s největším zlepšením zatím je určitě Torstensen. Tam asi nikdo moc nečekal, že bude nepostradatelným článkem základní sestavy a svědčí mu to. Může by vlastňáček. Pedersen. Nákop nahoru. Hm, tak nic. Konec highlightu. Další. Už bych tam chtěl dotlačit ten úvodní gól, aby to z nás trošku spadlo. Hakbe. Protože my jsme schopni se takhle trápit třeba do 80. minuty a pak dostat nějaký random gól a, a ještě to ztratit ten zápas. Dekr. Důvňák. Tohle bude střela z dálky, kterou si bez problémů chytá. Jo, takových zápasů fakt byla spousta. Kdy jsme nebyli schopni to jako prolomit. A nebyli jsme schopni to zakončování, je náš velký problém. LSB. Jurström, ne, ne, ne. Proč tam zase má ten křížek u sebe? Už toho mám dost. Já už na tu pravou stranu nemám koho dát. Jako scháním ještě někoho právě na pravou stranu minimálně na hostovačku. Je to moje nejvyšší priorita momentálně, tohle je jasná penalta. A ještě za kartičku bych to viděl. Ne, tak ne. LCB. Výborně, poslal na druhou stranu a uklízí. A vedeme 1-0. Tohle je jako, hledám jako pravá, pravá křídelní obrana je jako klíčový post, který teď hodlám posílit ještě v rámci asi poslední, který hodlám posílit v rámci tohohle přestupáku. Protože když se stane přesně tohle a Max vypadne jako delší dobu, tak budu muset hrát dva levý obránce a pak zase nebudu mít žádnou alternativu doleva. Takže a se ho poločas radši sundám, protože Fmku jako čím díl takového hráče na tom hřišti necháváte, tak tím horší to zranění pak je často. Takže v opoloče se pojede dolů. Krásně, nachází rýsne se, Magnus rýsné. Stihnul tam ten stoperlinu doběhnout a zabránil Magnusovi ve skórování. Jak nevím, kdy tohle video teda půjde ven, ale uh, začínáme, začínáme, alespoň z té série, tenhle víkend, už by to bylo. Já jsem úplně jako otupělej, musím říct, tím fotbalem jako tím top fotbalem třeba na tu ligu mistrů mě už to nebaví koukat, jako mi přijde, že to je furt ty stejný týmy dokola, furt to samý. It's fucking boring. <laughs> ne, jako já, tam, já jsem prostě v tomhle divný, já ten fotbal vnímám jako úplně na jiném jako levelu, než většina lidí asi. Mě právě ten top fotbal až tak jako nebaví a nezajímá. A už jsem si dělal několikrát srandu, že radši než právě Přišla jako zajímavá historka a to dopovím, co tam řeknu klukům něco v kabině a zároveň vystřídám Maxe teda. Prohodíme je se jmenem a takhle a takhle. A zajímavá historka, asi dva týdny zpátky. Tady seděl u nás na gauči s nejlepším kamarádem a pustil jsem si fotbal. A pustil jsem si ty, co to bylo, Crystal Palace a už ani nevím s kým. A on z toho byl úplně fascinovaný, prostě proč se dívám na tohle zrovna. <laughs> a myslím, že nějak jako den předtím a potom, že hrál jako Liverpool se City nebo s Chelsea nebo s někým a a já jsem mu říkal, že mě to přijde jako, mě baví daleko víc, než se dívat na tyhle velké zápasy. No, a já to tak mám jako všeobecně, že prostě, když poběží, nevím, jenom zápas norské ligy, třeba Tromsø, Haugesund, tak se na to podívám radši, než, než na Chelsea Manchester City, nebo cokoliv jako podobného já nevnímám, nebo pro mě není důležitá až tak estetika toho fotbalu, ale prostě ten, ten duch. No. A třeba Premier League mi přijde. Jo, fotbalově je to samozřejmě dobrý, ale z hlediska všeho ostatního už mi to přijde takový extrémně odličtěný a je to, je to, prostě pure jako business. No. Tak, uh, přijde Elmy na hřiště, přijde Opot Olsen na hřiště, a jsem taky si říká, už o střídání, ale ještě ho tam chvilku nechám vydusit. <těk> jako já nejsem, nejsem takový ten člověk, jako chraň Bůh, jak se říká. Uh, jsem, mám daleko jako k těm lidem, kteří si mysleli, že dřív bylo všechno lepší a tak dále. To jako z hlediska, ani z hlediska fotbalu si to nemyslím, ale uh, prostě ten anglický fotbal už mi přijde ze spousta jako hledí si takovej, takový takový plastik prostě, no jako už to, jak se ty lidi, co do toho jako reálně nevidějí, nebo si tak mají uh, vlastně ten anglický fotbal za úplnou jako modlu, že to, je, že to, je, přesně tam, kde se nejlíp fandí a že tam to je všechno nejlepší a tak dále. Jako uznávám z hlediska jako fotbalových OK, ale třeba ta atmosféra na těch stadionech je jako příšerná, podle mě. Mně přijde, že jako angličani reagují jen když se na tom hřišti vlastně a, něco děje. Že reagují na dění na ale nějaký jako dlouhodobý prostě fandění, nějaká kulisa tam jako neexistuje. A, kromě Crystal Bally zprávy, <laughs> proto jim fandím v rámci té Premier League. Protože to je, mi přijde jako jediný stadion, který tam má nějakou atmosféru. Když jsem byl na West Hamu, přišlo mi to hrozný prostě. Je, úplně jako, že tam buď těm svým hráčům jako nadávaj, a, a nebo prostě sedí a čumně jakože tam fandění, jo jsem tam, jako něco si zařvou trvá to půl minuty a pak za další pět minut je ticho já třeba nevím, moc, moc nerozumím těm lidem, co je jako, jako jo, tak máte tam asi nějaký svoje jako modly a tak dále, který já prostě v rámci toho anglického fotbalu úplně nemám ale že někdo jako třeba letí na vezdem se podívat, jako cíleně, že to je ta, ta, ten jako highlight třeba návštěvy Londýna pro něj. Vydal extrémně Sundal koka, nevím, jestli jste to vnímali, <laughs> ale neskutečně do něj zajel, dostal redku a resnest 2 a vracíme to tomu fucking linu, vole. Promiň, teď jsem se trošku nechal uníst. Yes. A dostáváme se hlavně před něj v tabulce, to je to nejdůležitější. Resnest, tady nevím, co tady před ním dělal, ten ten Birky Nějaký signál z tréninku asi. Já nejsem trenér standardek, takže chápu, že tam kluci třeba něco vymysleli. Ale jako ještě třeba, když do toho zahrnu to vlastně, kolik to stojí, ty lístky na tu Premier League, tak... tak já fakt radši budu bez, bez jakýkoliv přehánění, já prostě radši půjdu na ten Jo. Jako. když mi dáte na výběr, jestli chci jít na, na dalič proti Wingate and Finchley, anebo jestli, jestli chci jít prostě na West End s tak chci jít na to první prostě, protože tam aspoň nějaký to trošku jako je a má to nějakou atmosféru a nestojí to jako triliardu. ale dost. Já už jsem dost kontroverzní sám o sobě, takže... <laughs> ne, lidi, co o sobě říkají, že jsou kontroverzní, tak jsou hrozně cringe, takže to říkat nebudu. Tak, vyporazili jsme Lin, dostali jsme se do čela tabulky A uh, o před Ole Sund, no a... A... Ah, a já mám teď jedné až tři dny, to je dobrý, to je dobrý, to je v pohodě. Sice asi nebude moc na další zápas, já vím, že jsou oba unavený, potřebuje odpočívat, ale máme nějakého normálního soupeře teď. No, poslední tabulky venku. Tam budeme moct vynechat oba dva a poskladat to nějak jinak. To půjde, to půjde, kluci. Nebojte se, už si konečně odpočnete. Já vím, že hra je dobře. Já to kolik bude tady? 300. a 475 625 OK, tady to s klepem, to bude v pohodě Asi to teda na tři roky tím pádem Tohle pryč, tohle nemám rád, tady tu klauzuli 500 500 pade na tři roky, to, je, to zní jako fair deal pět utkání je poražen. Tak, nás teď čeká, čeká nás osane, ale já se nebudu vracet zase do zápasy, to je nesmysl. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet, jestli nějak jako vyloženě utečem nebo neutečem. Kdyby jsme nějak utekli, a nebylo to třeba dramatický už a bylo jasný, že skončíme první nebo druhý, nebo že to tady nebude žádný drama, tak se vrátím až úplně na konci té sezóny, třeba na poslední kolo, na poslední dvě kola. Pokud ne, tak tady dáme ještě nějakou mezi epizodu, třeba nevím co. No, to jsou všechno hrozně nezajímavé soupeři, plus Ole jsem tu už na videu byl. Takže si možná Ještě tam jsou zase hrozný rozestupy mezi těma zápasama a hate that shit. Nesnáším mít 14 dní mezi zápasama. Prostě debil, tady mačkám furt mezerník, tyjo koho to baví. Ach jo. A jít na dovolenou mi přijde takový jako, že mě to nezajímá, že se o to nechci starat, tak to mi přijde takový divný. Takže tady bum, bum, mezerník, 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 mezerník. Unavující. No nic, uh, v největší se uvidíme třeba dvě kola před koncem nebo něco podobného, protože mít dvakrát na dvakrát ovlasund uh, za jednu sezónu mi přijde divný a nikdo jiný zajímavý tam asi moc není. Když jsme nějak začali jako ztrácet a bylo to jako vypadalo to všelijak, tak se vrátím dřív, ale pokud nějak budeme v rámci toho boje o postup, tak se vrátím až na konci. Tak jo, třetí video, co dneska natáčím. Už jsem docela vyžvaněný, takže to tady ukončím. Poprosím vás klasicky o lajky, tady na té sérii jste zatím docela disciplinovaný, takže tam ty lajky v celku dáváte. Vedle to začíná být byl tam mu trošku problém, ale chápu, že se to tam táhne jak, jak sopl, takže uh, že to nemá takovou dynamiku ta série, jakou by asi měla mít, ale prostě mi přijde hloupý tam některé věci vynechávat, ale to už je můj vnitřní problém. Tak <laughs> už bych měl jít spát. Mějte se hezky. Pa.